Ty tam makáš. Jestli to začím na natáče a on odejde. Ne. Kámo. Když to natáčíš. Jo. Simonek. Je to noob tým prostě. To tam ne. Man, Simon. Ty vole, on jde, kdyby nás to viděl. Čo, ale jaký má výraz? Kurva. Au. Ahojně. Na ty. Simone! To se tvářit normálně, ne? Jste už nahodili jiný výraz. Aby vůbec, že ho natáčím. Podle mě viděl chodák. Ježišmarja. Tedy by skočil dolů a to přežiju. Ježišmarja. Sakra, ono to nejde Nemáš rádo. ono to nejde od dále. To bych nechtěl. Už to zaseklo. Ty vole. Ale šátek. Takhle. Hodíš kontejner. Noob tým. To vás tady. Au. Jenže on neví, že on natáčí. Jo, fotí. Jo. No, dobrý. Divadlo skončilo. Dej to na Facebook hlavně.